sobě zahrnuje nejstarší plemena psů. Honič byl jedním z prvních pomocníků člověka a většina států má své národní plemeno honičů. Skupinu doplňují farmáři, tedy plemena. Potlesk patří lidé s tím ridgebackům. Chybět samozřejmě nemohou peneční honiči a velký hrubosrstý vendéský pasek. Rozhodčí necháme teď v klidu posuzovat obě dvě akce pro skupiny 5 i 6 a pomalu se mohou chystat také 7 a 8 FCI skupina. Please prepare FCI groups 7 and 8. Máme vybraného Dalmatina a poprosíme, aby nám i ostatní zůstali, protože i my tady budeme mít k dispozici jednu takzvanou divokou kartu, to znamená, že z jednoho plemene mohou postoupit dva zástupce. Na tuto otázku
naší poroty, prosím hlasovat můžeme právě teď. Všechny války červené, přivítejte dalmatina. Tady se také ještě jednou prohlédneme při jeho pohybu. Většina má